Nadávat a stěžovat si většinou nic dobrého nepřinese. Mnohem přínosnější je vzít situaci do vlastních rukou. A právě to udělali aktivní občané města Veltrus. Jeden večer se sešli a společně se domluvili na tom, jak by měl vypadat prostor parku mezi veltruskými školami. Co vše tomuto plánovacímu večeru ale předcházelo? Jako rodinné centrum Havránek jsme požádali a peníze jsme získali v rámci programu Místo, kde žijeme. Bylo to opravdu tak jednoduché, jak popisujete? Tak úplně tak jednoduché to nebylo. Museli jsme se sejít, museli jsme vypracovat žádost, museli jsme nafotit, získat některé podepsané dokumenty od města. Nadace VIA rozdala 1,5 milionu korun 5 vítězným projektům a Veltrusy byly jedním z nich. Lidé si mají sami rozhodnout, jak by parčík měl v budoucnu vypadat. Věnovaná částka 300 tisíc korun bude použita jen na nejnutnější práce. Další plány by se měly uskutečnit své pomocí. Společně si vytvořit něco, co nám bude k užitku a s čím budeme spokojeni, a to nejen u sebe na dvorečku. V tomto konkrétním projektu jde vyloženě o to, že primárně se teda z pohledu zvenčí obnovuje prostor, ale to důležitější, co nadace zatím vidí, je, že se obnovují a startují vztahy mezi lidmi. Že lidé spolu něco vytvářejí, pracují na tom, hlídají si to, vytváří se kořeny k místu, kde žijí, a že to je taková sousedská spolupráce. Do projektu jsou zapojeni všichni, kdo chtějí nějakou měrou přispět, a to včetně dětí. Takže cílem není, abyste přemýšleli jenom v té úrovni jako lavičky a kytičku a stromeček, ale abyste opravdu se rozjeli a vymýšleli toho co nejvíc. Logicky jde přece o prostor mezi školami. Jejich představy a návrhy byly pestré, stejně tak i dospělých. Chodníčky, jezírko, petank, hřiště, mobilní pódium, jeskyně, houpačka, fitness a další. Každý z účastníků dostal bodíky, které použil pro hlasování o jednotlivých prvcích v budoucím parku. Tak já jsem 5 bodíků dal mezi altánek, cestičku, vodní prvek. Takže to bylo osvětlení, lavičky, chodníky a určitě ta zeleň. Tak já, jelikož do té školy chodím, tak většinou vím, co ty děti chtějí, tak jsem hlasoval spíš jakože za ty děti ze školy, takže jsem dal pro hodiny, pro chodníček, pak nějaký vodní prvek, kamerový systém a ještě něco jsem tam dal, to už nevím, ale něco to bylo pro ty děti spíš, pro ty lavičky ještě. Někdo možná namítne, že Veltrusy mají mnohá jiná a vhodnější místa využitelná pro tento účel. Proč tedy právě park mezi školami? Že my jsme neměli v podstatě na výběr. Ještě spousta lidí nám dávala tip na prostory v parku, ale ty patří Národnímu památkovému úřadu, takže jsme bohužel tam zájem z téhle strany nebyl, takže tohle je jediný veřejný prostor, který můžeme využít na tento projekt. Během večera se ukázalo, že chtít něco společně je i důvod se setkávat a bavit se. A to nejen přes Skype, e-mail nebo SMS. Právě to je na celém projektu to nejhezčí. I budoucí parčík mezi hřišti bude místem, kde se veltruští budou potkávat.